A všichni víte u dnešního videa, v tom se podíváme na jednu opravdu enormní svítilnu s naprosto neuvěřitelnou svítivostí a s naprosto neuvěřitelnými vlastnostmi. Dokáže svítit až 10 500 lumeny, což si myslím, že je strašně moc. Samozřejmě ten dosvit je velký, ta konstrukce je obrovská, i ta výdrž je poměrně dobrá. No a dneska se o ní budeme povídat. Tohle není ona, musíme ji trošku zvětšit. No, to už vypadá líp. Jdeme na to. Svítilny od společnosti PowerTech nejsou zaž tak úplně známý. Samozřejmě pomaličku se dostávají k nám na ten trh, no a já bych dneska rád mluvil o té největší z nich, ke který navíc dostanete takovýhle parádní kufr. Jmenuje se X10K a je to opravdu obrovská svítilna, jak už jste viděli vlastně v tom úvodu. No, dříve než se na ní podíváme, bychom si měli říct, co vlastně k ní všechno dostaneme. Takovýhle pěkný kufr, když si rozděláme, zjistíme, že uvnitř najdeme standardně nějakou takovouhle paperwork zkrátka, základní informace. Najdeme tam ale i nabíječku, což je paráda. No a máme tady i popruh, jelikož ta svítilna je samozřejmě obrovská, takže potřebuje svůj vlastní popruh. Což je úplně geniální, protože když máte potom takhle velkou svítilnu, což samozřejmě ta svítilna určitě je, tak nosit ji v ruce a někde někoho hledat je samozřejmě jedna věc a druhá věc je, že během těch hodin hledání to může pěkně stěžknout. To znamená, máme tady takovýhle pěkný popruh, který si cvaknete vlastně dopředu, cvaknete si ho dozadu, no a tu svítilnu můžete klidně mít takhle přes rameno a vždycky s ní jenom směřovat tam, kam budete potřebovat. Když ji zrovna nebudete potřebovat, jenom ji přehodíte a úplně v pohodě na ní nemusíte myslet, protože ačkoliv je poměrně těžká, tak v tomto případě vám nebude dělat vůbec žádný stres. Samozřejmě ten popruh je takhle polstrovaný, délkově nastavitelný a odjímatelný, což my teďka uděláme. Máme tady na to napsaný X10 000 Destroyer, což za mě naprosto odpovídá všemu, co ta svítilna umí. Pojďme si říct nějaký základní údaje, abychom pochopili vlastně, s čím máme to dočinění. Ta svítilna je poměrně těžká, má 1,7 kg bez té bateriové části, což je poměrně dost, právě proto tady máme ten popruh, abychom to mohli nosit. Zároveň je vyrobená z leteckého hliníku, což je velice důležitý k tomu, aby to správně odvádělo teplo. Samozřejmě ta konstrukce, jak je vidět, je udělaná tak, aby to krásně chladilo vlastně ty diody. No a co je super, uvnitř máme malý větráček, který to vlastně celý ochlazuje. Tenhle větráček je samozřejmě odolný, stejně jako celá ta svítilna. Máme tady IPX6, což znamená, že to dokáže vydržet tlak 100 kN na metr čtverečný s průtokem 100 litrů. Opravdu s těmi tím můžete chodit, když bude prudký déšť a vůbec se nemusíte bát, že to té svítilně nějakým způsobem uškodí. Pojďme si říct ještě nějaký další informace. Tato svítilna je dlouhá 30 cm, tato část je široká 5,5 cm a ten reflektor sám za sebe je široký 9 cm. Je to opravdu velký stroj. Zároveň uvnitř máme mikročip, který nám hlídá, aby když budeme svítit, tak aby ty baterie vydržely přesně tak dlouho, jak mají, aby se vám když tak pomaličku to světlo stmívalo a aby to najednou nevypadlo. Zkrátka, jakoby funguje to velice dobře. Ta konstrukce sama za sebe, jak je vidět, máme tady velký reflektor, který je chráněný takovouhle korunkou, takže to když tak můžete použít někoho s tím přetáhnout po hlavě, když bude potřeba. Když půjdete dál, máme tady tu část, což je vlastně, jak jsem říkal, to chlazení jako takový, až sem. Tady potom máme rozšířenou část, kde bychom našli ten dial controller, k tomu se za chvíličku dostaneme. Za mě je to velice zajímavé řešení. Potom tady máme tu konkrétní část, za kterou to držíme, což je vlastně ten battery pack a na konci máme potom takovýhle ovládání, ještě další. Tady, když to vlastně stisknete, tak se vám rozsvítějí 3 diody podle toho, jak moc je to nabitý a samozřejmě tady máte i vstup pro nabíjení a výstup pro dobíjení. Znamená, můžete si z toho klidně dobíjet telefon, když budete někde na nějaký pátračce venku, což si myslím, že je taky super vlastnost. Co bych tady ještě rád zmínil, je tato část. Vlastně tato svítilna samozřejmě tím, jak je obrovská, tak by měla mít dobře udělaný povrch tak, aby vám to nevyklouzlo z ruky. To tady je splněný a i když budete mít mokré ruce od bláta, tak ten povrch je opravdu dostatečně zdrsněný na to, abyste s tou svítilnou mohli manipulovat i s mokrýma mastnýma rukama. Opravdu ta drsnost je tady úplně obrovská. Tak, to by byly nějaký základní informace, prohlídli jsme si to křížem krážem, řekli jsme si teda něco o té konstrukci a teď se můžeme přesunout a podívat se už vlastně na to,
Co tady může to svícení a jak moc to svítí? Máme tady celkem 7 diod, z toho 6 je menších a 1 je velká. Všechno to jsou vysokosvítivý Cree diody, které samozřejmě nabízejí dlouhou trvanlivost, které nabízejí právě ten dobrý dosvit, tu svítivost, kterou potřebujeme, a za dosvit se samozřejmě stará už potom ten reflektor, vlastně to, jak je to celý udělaný. Jak moc to svítí? Ten bateriový pack, který tady máme, se dá měnit, což je super, jelikož když budete nějaký pátračce, dojdou vám baterie, můžete to jenom odšroubovat, dát tam novej, svítí dál, takže paráda. Máme tady 950 lumenů na ten nejnižší režim, 4200 lumenů na ten střední režim a 10500 lumenů na ten nejvyšší režim. Jak jsem říkal, ovládání probíhá pomocí tohohle z toho kolečka, což je super, jelikož když máte standardní nastavování, tak se zpravidla nemůžete vracet. Nemůžete si říct, teď potřebuju rychle zablikat SOS, musíte to vždycky překlikat. V tom případě úplně v pohodě zapnete pomocí tohohle tlačítka. Teď to máme na low, tedy na tu nejnižší. Můžu si takhle zasvítit trošku do kamery. No a když budu chtít, tak i za svitu to můžu přepnout na médium, což samozřejmě už svítí víc, anebo to můžu dát úplně na high, což svítí úplně nejvíc, to je těch 10 500 lumenů. No a můžu tady mít i stroboskop, což nerad bych do toho svítil, protože se může koukat někdo, s tím může mít problém. A pak tady máme standardní SOS, který tam taky dokáže blikat, tedy 3 tečky, 3 čárky, 3 tečky. No, jak dlouho tyhle režimy vydrží při plně nabitý baterce? Ten nejnižší režim, tedy těch 950 lumenů, nám se současnou baterkou, kterou to máme, vydrží 14 dní. 14 dní to vydrží svítit na téměř 1000 lumenů. To si myslím, že je opravdu hodně dobrý číslo. A ten střední režim, tedy 4200 lumenů, to vydrží necelý 3 hodiny, no a na ten nejvyšší režim, vlastně těch 10500 lumenů, to vydrží necelý 2 hodiny. Co se týče toho SOSK a toho stroboskopu, tak tady máme, dejme tomu nějaký 3, něco lehce přes 3 hodiny toho svícení, což si myslím, že je poměrně samozřejmě slušný výkon. Zároveň, když nám to běží na ten nejvyšší výkon, tak to má dosvit 675 metrů, takže ten kužel je udělaný tak, aby jsme dokázali 675 metrů všechno osvítit. A co se mi líbí je, že vlastně i na těch 675 metrů, nebo respektive i na tu dlouhou vzdálenost, máme stále uprostřed takový ten bright spot, zkrátka takový ten největší beam právě uprostřed toho celého kruhu. Pojďme se podívat vlastně na to, jakým způsobem to svítí, protože by byla škoda si tohle nepředvíst. Tohle je vlastně úplně ten nejnižší režim, což si myslím, že je docela sranda, protože i tenhle režim samozřejmě úplně nádherně osvětluje všechno před náma. Je to až neuvěřitelný na to, že tohle je vlastně ten nejnižší, nejzákladnější režim. Stromy jsou před náma zhruba 100 metrů a teď jsou opravdu vidět krásně. Jak vidět, ten kužel je široký, což můžete vidět i na té zemi, vlastně, jak se to rozšiřuje celý. Můžeme přestoupit ke střednímu režimu. No, to už samo za sebe samozřejmě není asi potřeba komentovat. Ten střední režim je opravdu velice jasný, ty stromy jsou osvícený naprosto bez problému. A když dám ten nejvyšší režim 10 000 lumenů, tak tady si myslím, že není vůbec po čem se bavit. Ta svítilna má obrovský výkon. Jak vidět, ty stromy před náma jsou úplně osvícený, ten kužel je samozřejmě obrovský. Všech 7 diod jede na plný pecky a ten výkon vám zůstane poměrně dlouho. Pro jakoukoliv patrolu, search and rescue, cokoliv takového, je takováhle svítilna samozřejmě obrovský pomocník. Tak jo, můžeme se vrátit zpátky. No, myslím si, že bylo naprosto jasný, že tato svítilna toho dokáže spoustu. Kdyby se vám líbila, podívejte se dolů do popisku z toho videa, nechal jsem vám tam na ní odkaz. Nezapomeňte, že se jmenuje PowerTech, což je ten výrobce, a jmenuje se X10K, což nám vlastně označuje ten počet těch lumenů, tedy 10 000 lumenů. No a máme tady takový přívlastek Destroyer, což si myslím, že ta svítilna určitě je. Díky moc, mějte se krásně, nezapomeňte nás lajknout, sdílet a taky odebírat, teda to máte tlačítko, no a sem jsem vám dal už další video, taky svítilnu a taky od společnosti PowerTech, takže klidně se tam vydejte. Někdy příště se na vás budu těšit. Ahoj.